Jsme tady u obce Staré, u Třebívlic. A tady mají být tady tyhle ty kamenné slunce zase, které už jsme jednou viděli. Takže já to vidím. To je slunce, tady má takhle paprsky. To je další slunce. Tady je nějaký slunce. Tady je slunce. Takže neděle. Dneska je 17. dubna 2022. Jake už prchá na vršek. Tady toho brdku. Jsme tobě až u vrch. Je to tady kousek. Lonský části Středohří. Tamhle to je vyhlášená hřebenovka. Brník, Srdov, Oblík, geniální turka, výborná. Tam to je legendární paraglidistický kopec Raná Uloun. Tady ty kytky, co klidně jsme tady, tak ty tam rostou taky. A tady tohle je Mila, kde roste endemický jeřáb milský. A teď k těm kytkám. Samozřejmě tady hlaváček jarní. Je ho tady jako neurekom. Strašný plantáže. A úplně je to famózní kytka. Ještě jsem to nikdy neviděl. Takhle v plenéru.